jak fungujeme jako strop. Zda je vhodné nosníky zvedat na zdivo ručně nebo pozvat jeřáb a také třeba porovnání my jako stropu a betonových panelů. Na tyto otázky nám ve videu odpoví statik Ivo Petrášek. Partnerem projektu Své pomocí živě je společnost Wienerberger, největší výrobce cihlařských výrobků. V minulém videu jsme si ukázali možnosti pro podepření POT nosníků u Miyako stropu. My jsme se v rámci stavby rozhodli pro zapůjčení profesionálních stropních spěr a inspektor nemovitostí Radim Mařík nám popsal, jak probíhá zapůjčení takovýchto nosníků například ve stavebninách dek. Po vyzdění obvodových a vnitřních nosních zdí přichází na řadu stropy. My jsme se rozhodli pro skládaný strop z POT nosníků a Miyako vložek od společnosti Wienerberger. Odborníkem na stropní konstrukce ve společnosti Wienerberger je inženýr Ivo Petrášek. Ivo, ahoj. Ahoj. Pověz mi, co to je Miyako strop, jako stavebníkovi, který ho třeba nikdy neviděl. Co si pod tím představit? Miyako strop je to skládačka pro každého, kdo umí aspoň trošku něco dělat rukama, která po dokončení je shodná vlastně s železobetonovým monolitickým stropem, to znamená včetně všech výhod, jako je veliká tuhost desky, odolnost pro přenášení vodorovných sil, to znamená nějaký, kdyby tam jezdili kamiony, třáslo se to, nebo nedej bože zemětřesení, je to vlastně nejudolnější konstrukce, jakou můžete mít. Když si představím své pomocníka, tak jako jsem já, tedy člověk, který se snaží co nejvíc dělat sám, a mít jistotu, že to udělá hezky a dobře a baví ho to, tak Miyako strop je věc, která je pro své pomocníka ideální záležitostí? V podstatě ano, protože pomocí tohoto stropu vlastně jsme schopní, nebo my, co jsme zvyklí dělat rukama, jsme schopní udělat si sami, jak jsem znovu říkal, železobetonový kvalitní strop. Stačí nám k tomu vlastně jenom ruce a trošku manuální zručnosti, ale opravdu trošku. A rodinu, to znamená aspoň 2-3 chlapy, aby u toho byli. V tu chvíli, pokud tohleto máme, pokud si nějak ohlídáme patřičně kvalitu, to znamená pečlivost, a to si každý na svém baráku asi ohlídá, tak bychom neměli mít problémy ve pomocí si připravit betonáž stropu, kterou zase, jak říkám, rodině se dá i potom vybetonovat. Samozřejmě po některých krocích, které si možná ještě dneska popíšeme, co je třeba udělat. Pokud máte prostor a neomezený přístup kolem své stavby, mohlo by se podařit dopravci s hydraulickou rukou, který vám nosníky na stavbu přiveze, provést jejich usazení přímo na zdivo. V opačném případě bude nutné materiál složit vedle domu a rozhodnout se, zda chci investovat do jeřábu, který mi nosníky naskládá na dům, nebo je nosit a zvedat ručně. Je důležité, aby před pokládáním nosníků na zdivo již byly rozestavěny stropní podpěry, o kterých jsme mluvili v minulém videu. Hodně častá věc, která se tuším porovnává při těch Miyako stropech, je nějaká cena nebo pracnost ve srovnání třeba s hotovým stropem z betonových panelů. Máme nějaké k tomu argumenty nebo informace, co je lepší, co si mám vybrat? Tak jak to je v porovnání? Argumenty panelů jsou často rychlost a i cena v dnešní době. Ovšem platí, jako všichni víme, že za málo peněz moc muziky nenakoupíš. A platí to i tady, protože dřív se vždycky pod panely dělali železobetonové věnce. To se dneska nedělá, výrobci říkají, dávejte to rovnou na zdivo, věnce uděláte v úrovni stropu. Jenomže na ty věnce tam moc místa nezbyde, navíc jako na ty zdi, navíc víceméně ty lidi spěchají, nepovažují to za důležitý. Výsledkem je, že máme podstatně míň tuhej strop, než strop, který je klasicky vybetonovaný. Potom je tam další věc u těch panelů, to znamená, nemáme tak vystužený strop a tak tuhej. Potom další věc, která u těch panelů vzniká, co se u stropů monolitických, jako je i ten strop, nevyskytuje, to jsou trhliny v podhledu. To znamená, ty panely, zejména pokud používáte nějaké dutinové předpínané, takzvané spiroly, tak ty mají poměrně velký dotvarování a smršťování s časem a začnou se vám prokreslovat
spáry mezi panely. To asi znají všichni, kdo bydlí v panelácích, že v podstatě při pohledu na strop vidí přesně, kde panel začíná a kde panel končí. Takže pokud chcete mít čistou omítku bez trhlinek, máte poměrně velkou šanci, že k tomu nedojde, a dost často se potom lidé uchylují k tomu, že proto zavěšují dodateční podledy, čímž se veškerý efekt nižší ceny vlastně ztrácí, takže za stejné peníze máte sice taky rovný podled, ale máte menší tuhost objektu. To znamená, je na investorovi, aby uvážil, když za dům, za který dá několik milionů, ušetří, nevím, jsem statik, nejsem ekonom, jestli ušetří 20 tisíc na tom stropě, a má horší statiku budovy, jestli se mu takový úspory vyplatí. Samotné teď montáži, Ivo, a vlastně k tomu postupu. Vezmu tyto nosníky, které se jmenují POT nosníky, a začnu je rovnou pokládat přímo na zdivo, na cihly, nebo je ten postup trošku jiný? Jako principiálně, kdybys to udělal, tak se asi zase tolik nestane. Ale není to optimální, není to rozhodně dělané podle našich doporučení. My tedy doporučujeme pod ty stropy dávat těžký asfaltový pás, terminus techniku, zhruba 4 mm lepenku, nikoli papírový, jako jsem koukal, že tady máte, ale to máte jenom pro zakrytí, aby vám nepršelo do těch cihel. Protože jednak má potom přenos zvuku, který prochází i stropem, znamená, pokud máte hlučný podkroví, jako děti a tak dále, tak vám dojde pro určité frekvence k stlumení tím, že vlastně ta deska je přes to zdivo oddělená měkkým materiálem. I se ukazuje jako výhodný, a jako v zahraničí, zejména v Německu, v Rakousku, Švýcarsku, všude, to zohledňuje i kvůli statice, protože každá konstrukce vodorovná se při zatížení natočí a ta lepenka tomu stropu to natočení umožní vcelku lehce, jako by se zadrápnout, aniž by došlo k nějakému odštípávání zdiva nebo podobného. Takže pokud byste dávali to na tu lepenku, je to zcela vlastně podle našich technologických předpisů. Jenom bych doplnil, že bavíme se o technologii vlastně moderní, to znamená technologii, která už platí několik let, to je zdění na broušené cihly, které jsou úplně přesné, to znamená ta rovina toho kladení stropu můžeme garantovat, že je vodorovná, to znamená, pokud tam naskládáme ty trámečky, máme je rovně i ze spoda, podhled a tak dále. Pokud byste ještě ale praktikovali klasický zdění, to znamená cihlu na maltu, kdy každou spáru zdíte klasicky žicí, doklepáváte, jakž tak chytáte rovinu, tak obvykle po ten strop to není ideálně rovný, tak pak se doporučuje dávat ty trámečky do maltového lože, cementového maltového lože, řádově kolik 10 mm, a pomocí toho taky dorovnat úplnou vodorovnost těch konců, těch trámečků, aby po probetonování a vybetonování teda toho stropu, abyste měli to vodorovný a aby vám to třeba neskákalo, protože ty cihly, pokud nejsou broušený, tak tam můžou být určitý výškový rozdíly. Věc, která mě ještě při tom samotném kladení zajímá, začnu rozmístěvat nosníky, na krajích, na cihlách budu rovnou dávat mezi ně jako vložky, abych si přesně určil tu vzdálenost. Je to už okamžik, kdy je musím mít ze spodu podepřené, anebo stačí rozmístit po místnosti, pak podepřít a pokračovat následně kladením těch dalších jako vložek? Jako my doporučujeme to mít podepřený dopředu. Pak samozřejmě záleží na stavebníkovi, asi u kratších rozpětí to nemusí mít hned podepřený, ale už při zvedání to nemusí mít podepřený, ale rozhodně by na ten trámeček nikdy neměl stoupnout, dokud není podepřený. Jo? To znamená, do těch 3 metrů bych se i jako, ale oficiálně by tam ta podpora měla být, ale pokud budu mít jistotu, že na to nikdo nešlápne, že se tam nebudou dávat žádný trámečky, tak si myslím, že do 3 metrů je možný ty trámečky klást v úvozovkách na sucho bez těch vnitřních podpor. U PLT nosníků je třeba počítat s předepsaným vzepětím. To znamená, že uprostřed místnosti, přes kterou jsou nosníky položeny, jsou zvednuty o přesný počet milimetrů výše, než je výška obvodového zdiva. Proč se vzepětí musí provádět? Jde o to, že každá vodorovná konstrukce po zatížení se prohne. Prohne se samozřejmě i tato konstrukce, samozřejmě čím je to delší, tím se to prohne víc. Je to každá konstrukce, dělá se to u železobetonu, nejenom u těch konstrukcí, ale i u některých jiných. To znamená, dopředu tu konstrukci jakoby ohneme,
A potom, když se odstraní to bednění, kde to jakoby ty podpory odstraníme, tak ten strop se zhoupne. A tím, jak zhoupne, prohne myšleno. A tím, jak se prohne, tak se víceméně vyrovná do úplného vodorovna. To znamená, my tím dosáhneme toho, že po odstranění bednění máme vodorovný podhled ideálně, který splňuje ty normy pro vaši, nebo pro tvoji informaci. Norma povoluje průhyb 1/250 rozpětí, takže my máme v předpisech napsáno 1/300 rozpětí, že byste měl zvednout. To znamená, jestliže tam je 6 metrů, tak 1/300 jsou 2 cm. To znamená, vprostřed by ten trámeček měl být o 2 cm vejš. Nejde jenom o to vzepětí, tam je pak třeba myslet ještě na jednu věc, a to je skutečnost, že ty trámečky budou vlastně jakoby do oblouku. Ano. Ale z hlediska toho principu železobetonní konstrukce musí mít konstantní výšku konstrukce. Takže to znamená, já i ten beton bych měl betonovat taky do oblouku. Samozřejmě ten oblouk já nikdy neuvidím, ale musím si hlídat, abych nad těma vložkama měl uprostřed a vlastně po celé dílce pořád vždycky 6 cm. Někdy se stává, že to vezmou s prominutím hákem, tu desku vylejou do vodorovna a vlastně dochází k tomu, že v místě, kde je největší ohybový moment, to je vprostřed, máme menší tloušku desky než u podpor. Jo. Takže kdybych na vzepětí tedy zapomněl, neudělal ho, nepostupoval bych podle těch technických předpisů, které jsou, tak já udělám rovný strop, odstraním podpory a on se mi takhle prohne. On se prohne, samozřejmě u těch kratších rozpětí, třeba do těch 3 metrů, tam je v podstatě i, dejme tomu, při tloušce stropu 25 nebo 29 zbytečný, protože on se neprohne skoro vůbec, ale jinak by se ten strop prohnul. Samozřejmě je to nepříjemná komplikace. Vlastně norma, jak říkám, povoluje 1/250 prohnutí. Ve chvíli ten strop by byl hodně zatížený, ty únosnosti těch stropů jsou dělaný tak, aby pokud ho předepneme na 1/300, a předepneme není správný výraz, předzvedneme, bych řekl, na 1/300, tak po veškerém zatížení, na který je ten strop dimenzovaný a povolený tak ho zatížit, bychom měli mít výslednou 1/300 zase průhyb. Přičemž norma povoluje maximálně na 250, takže bychom tam byli s rezervou. Ve chvíli, kdy to vzepětí neuděláme, ten strop se prohne víc, my nesplníme hygienickou normu. Jako samozřejmě dá se to obejít buď podhledem, anebo domrskáním vomítkou, ale samozřejmě to je jako práce na zabití. Takže lepší je si tu 300 pohlídat a potom už postupovat klasickým stylem, to znamená mám rovnej podhled a namrskávám jenom to podle potřeby. A my tady máme teď podepřeno, jsme u podpory, za jak dlouho já ji můžu po betonáži odstranit? Zase záleží jako na tom, co plánuješ dělat. Předpokládám, že pokud by si chtěl odstraňovat ty podpory, chceš to kvůli tomu, aby si mohl se pohybovat tady v tom podlaží. Principiálně, pokud máš 3 řady podpor, znamená máš nějaký větší strop, tak pokud necháš tu prostřední, tak si troufám říct, že po týdnu ty podpory můžeš dát pryč. Pokud ten strop, a nechat jenom tu prostřední řadu, pokud ten strop nějak extrémně nezatěžuješ. To znamená, když se lidi ptají, kdy tam můžou dělat, pokud mají podpory, říkám klidně druhý den, ale ne, že byste jezdili s nějakýma kolečkama, s kovýma kolečkama po tom stropě, ale pokud budete pracovní materiál měli položený nad zdí, to znamená, kdyby si tadyhle si zvednul paletu s cihlama a dal si to tadyhle. Tam, kde jsou nosný zdi. Tam, kde jsou nosný zdi, tak si troufám říct, po 2, po 3 nech si tam tu paletu můžeš dát. A vyzdívat zdivo tam, kde je zase zdivo. To znamená, ano. Pokud budeš pokračovat v oborovém zdivu, nezatěžovat ten strop, tak se můžeš v podstatě bez problémů pokračovat. Přičemž je třeba si uvědomit, mluvíme se furt o situaci, kdy mám ty podpory furt na místě. Pokud by ti ty podpory překážely, protože chceš zdít, pak záleží na tom, co s tím stropem plánuješ. Samozřejmě v ideálních podmínkách, jako jsou třeba teď, to znamená dostatečná teplota, kvalitní beton, údržba betonu, to znamená kropení, udržování, aby ten beton nevyschnul a nezačal se předčasně smršťovat a tvářet dutiny, tak si troufám říct, že pokud se budeš starat pouze o ten strop, nebudeš se tam nějak pohybovat, žádný kolečka, žádný materiály, tak pokud by si ty podpěry po týdnu odstranil, tak ten strop by měl být jakoby
neměl by havarovat, ale rozhodně bych to nedoporučoval u nějakých 6-metrových rozpětí a podobně. Řekl bych, že tohle je tak pro to rozpětí 4,5, maximálně 5 metrů, kdybych teda si troufnul po týdnu to bednění odendat. Ale znovu říkám, v případě, že jsou ideální podmínky, znamená teplota, o strop se starám, to znamená kropím, aby byl mokrej a neprovádím tam žádnou činnost. Jinak oficiálně je udávaný 28 dní, kdy dosáhne ten beton zhruba 90% pevnosti, ale jako je mi jasný, že v určitých chvílích to bednění překáží. Pro realizaci jako stropu si v prvním kroku nařežeme pásy asfaltové hydroizolace na potřebnou šířku. Ta by měla odpovídat šířce zdiva a neměla by být umístěna pod polysterénem nebo věncovými cihlami. Pásy izolace položíme na zdivo a následně postavíme stropní nosníky včetně vzepětí uprostřed místnosti. Poté můžeme pokračovat v pokládce a ukládání POT nosníků a dalším kladením Miyako vložek.